Představte si, že jedete vlakem. Zvednete oči od telefonu, nebo od čtečky, nebo od knížky a všimnete si, že naproti vám sedí cizí člověk. Prostě přistoupil, jak se to tak stává. Jak byste se s ním mohli seznámit? Samozřejmě mohli byste dlouho zírat, přemýšlet nad tím, kam jede, co dělá, co to je za člověka. To zírání nedoporučuji, mohlo by to vypadat dost divně, ale mohli byste si udělat představu, kdo to je. Jenomže stejně nakonec by to byly jenom dohady. To nejlepší, co můžete udělat, je zapojit se do rozhovoru. To je jeden z těch způsobů, velmi jednoduchých, protože když on potom promluví, tak mu můžeme naslouchat a zjistit, kým je. Kdo to vlastně je. A Bůh s náma otevřel rozhovor prostřednictvím Bible, dává nám svoje slovo. Dnes máme před sebou tu 5. kapitolu Evangelia podle Jana a v ní Ježíš mluví o Bohu a o vztahu k němu. A my si tady k tomu uděláme trochu takovou malou zastávku, to proto, když jedeme vlakem. A to hlavně proto, že když se dneska řekne slovo Bůh, je to pro mnohé lidi velmi pružný a neuchopitelný pojem. Spousta lidí ráda mluví o Bohu, ale ne všichni tím myslí totéž. Pro někoho je Bůh osamocený jedinec. Pro jiného je Bůh jakási životodárná síla, která není osobní, ale je přítomná nějakým nepopsatelným způsobem, třeba trochu jako síla ve hvězdných válkách. To je pro ně Bůh. Pro křesťany ale je Bůh mnohem spíše milujícím společenstvím osob. To je Bůh. To je Trojice. Bible popisuje, že Bůh, který je zodpovědný za všechny ty dobré, krásné věci od té nejmenší částice až po největší planetu, takže vlastně vztah, sjednocený vztah tří osob. Otce, Syna a Ducha Svatého. Křesťané tomu říkají Trojice. A je to vlastně přesvědčení, které je skvělé v tom, že to znamená, že v samém srdci vesmíru je vztah dokonalé lásky. Chápete, není to jenom síla. Je to vztah dokonalé lásky. A o tom právě mluví Ježíš tady v 5. kapitole Jana. Ježíš se odhaluje jako jedna z těch osob Boží Trojice. A tyhle ty věci o Trojici nás nemají mást, ani nás nemají teď poslat ke kalkulačce, abychom zjistili, jak to je možné, že tři jsou jedno a jedno tři. Naopak, tady ta zpráva o Trojici nás má natchnout. Má nás natchnout k lásce. Protože základním stavebním kamenem celého vesmíru je vztah tří osob. Základním kamenem vesmíru je láska. Takže není asi překvapením, že většina písní je o lásce. To je, řekněme, taková ozvěna toho, že když je Bůh láska, tak většina písní je o lásce. Tak to popisoval už Šimek s Grossmanem, když v návštěvním dnu říkali o písních a lásce, že je to buď on ji má rád a ona ho nemá ráda, anebo ona ho má ráda a on ji nemá rád, anebo říkali, anebo v nejlepším případě se oba mají rádi a potom říkají, ale pak to zase má tak úžasně slabou melodii, která nemůže ukázat moje hlasové možnosti, říkají ti protagonisté, že jo, návštěvního dne. Takže láska je to, co toužíme žít, co toužíme vidět a ta opravdová, ty opravdové lásky plné vztahy, jsou to, co nám nakonec vykouzlí úsměv na tváři. A proto je skvělé vědět, že Bůh, který nás stvořil,
věčně existuje jako tři osoby. Jako tři osoby, které mezi sebou mají vztah, které se dokonale milují. Protože jen si představte, že bychom žili ve světě, kde je sice Bůh středem vesmíru, ale byl by to osamělý jezdec. Takový Bůh by vůbec nevěděl nic o lásce k druhému. Možná by miloval sám sebe, ale nikdy by nezažil toto nesobecké, vášnivé darování sebe sama někomu jinému. Tedy po celou věčnost každá z těch osob Boží trojice dokonale miluje ty druhé osoby. A to je skvělé, protože to má vlastně praktický dopad. Bůh dobře ví, co to je láska. Bůh dobře ví, co to je láska. Má to praktický dopad. On mi rozumí, protože žije sám, žije ve vztazích. Rozumí mi, protože Ježíš prožil odmítnutí, Ježíš prožil, co to znamená lidské přátelství. Ježíš prožil, co to znamená zrada, i to, co to znamená něco obětovat pro druhého. Vidíte, jaké jsou důsledky trojice skvělé? Možná, že nás to jen tak nenapadne, někdy máme pocit, že když se začne mluvit o trojici, no, to je taková zajímavost, takový špek pro teologii, ale trojice má velmi praktické dopady i do mého, do tvého života. V tom Bůh mi rozumí. Bůh je vztahový. A vlastně potom lépe rozumíme světu kolem nás, protože právě existence trojice nám vysvětluje, proč milujeme určité věci. Proč si například vážíme dobrých přátel a těšíme se z dobré společnosti. Nebo nám pomáhá chápat, proč je samota tím jedním z největších strašáků této doby. Protože jsme byli stvořeni pro vztahy. Je to vztah tří osob a my jsme proto byli stvořeni, abychom žili podobným způsobem. A říkal jsem si, že to je dobré si to připomenout právě o tom dnu rodiny. Bůh sám ve své podstatě je vztahový. Máme dnes rodiny, jsme tady dohromady jako rodina, dokonce jako mezinárodní rodina a to je skvělé. A Zdenka se mě někdy před kázáním ptá, hele, a bude to praktické? A já si myslím, že to téma trojice je praktické v tom smyslu, že nám pomáhá rozumět světu kolem sebe. Možná nám pomáhá porozumět, jací my vlastně jsme, ale není to praktické v tom smyslu, jakože teď budeme přesně vědět, dělej to nebo nedělej to. A za prvé, a za druhé, a za třetí. Ale myslím si, že je praktické i to někdy slyšet i věci, ve kterých můžeme spočinout, ze kterých se můžeme radovat, ve kterých vidíme tu ozvěnu, kterou je tenhle ten svět, protože Bůh je trojice. A že i tohle to někdy prakticky potřebujeme. Takže je to praktické? No, já si myslím, že ano. Tak a teď se posuneme k těm konkrétním Ježíšovým slovům od toho 31. verše. A v nich mimo jiné uvidíme, proč je dobré a důležité Ježíši naslouchat. Totiž k Ježíši se vztahují různé věci, různá svědectví, jak tady zjistíme. Svědectví, která ze čtyřech různých stran dosvědčují Ježíše, kým je. Jo, takže máme řekněme svědectví, která dosvědčují Ježíše. A proto jsem mluvil o trojici, protože vlastně těsně před tímhletím Ježíš o tom mluví. Kdybychom procházeli tou pátou kapitolou, tak bychom zjistili, že tam mluvil o tom, kým je, o kráse vztahu v trojici, tedy mezi Otcem, Synem a Duchem Svatým. Potom nás tam Ježíš vedl k tomu, abychom se přidali k tomu, co dělá Bůh, protože takhle to dělá On. A nyní se dostáváme k tomu, jak Ježíš mluví o tom, co všechno ho dosvědčuje.
co všechno ho dosvědčuje, že on je od Boha a proto se mu vyplatí naslouchat. Jo? Ježíš říká ve 32. verši, je však jiný, který o mně svědčí a já vím, že svědectví, které o mně vydává, je pravé. Tak pojďme se podívat na ta čtyři svědectví. Tím prvním svědectvím je svědectví Jana Křtitele. Můžeme ho vidět 33. až 35. verš. Ježíš říká, poslali jste k Janovi a on vydal svědectví pravdě. Já nepotřebuji svědectví od člověka, ale říkám to proto, abyste vy byli spaseni, tedy pro vaše dobro. Jan byl svíce hořící a zářící a vy jste se chtěli na chvíli radovat v jeho světle, říká Ježíš těm židům, kteří jsou tam před nimi. A kdybychom se na to podívali, jak se židé dívali na Jana Křtitele, tak opravdu ho měli rádi, brali ho velmi vážně, mělo to velký vliv. Kdybychom se na to podívali, jen tak krátce zjistili bychom, že k Janu Křtiteli židé posílali delegace, aby se ho vyptávali, kdo je, takhle to je hned na začátku Janova evangelia, 1. kapitola, 19. verš. Toto je svědectví Janovo, když k němu židé z Jeruzaléma poslali kněze a levity, aby se ho otázali, kdo jsi, Jane Křtiteli. Na nějakou dobu se také rozhodli, jak to říká Ježíš, těšit z jeho světla, Jana Křtitele. A dokonce, kdybychom si otevřeli evangelium podle Marka, viděli bychom tam zmínku o tom, je tam napsáno, celá judská krajina, tedy celé okolí Jeruzaléma, i všichni z Jeruzaléma vycházeli k němu, k Janu Křtiteli, vyznávali své hříchy a dávali se od něho křtít v řece Jordán. Takže Jan Křtitel jako postava, to byl silný kalibr. A on o Ježíši mluvil velmi otevřeně. Vydával jasné svědectví. Kdybych to shrnul, říkal, připravuji cestu Pánu, Jan Křtitel říkal, že Ježíš je Boží syn, že je Boží beránek a že Ježíš bude dokonce křtít Duchem Svatým. To jenom tak řekněme zkratkovitě, co Jan Křtitel říkal. A Ježíš to svým posluchačům říká, ne, že by potřeboval svědectví od člověka, ale připomíná jim to. Hlejte, i Jan Křtitel o mně svědčil. Jasně říkal, kdo jsem. Tak to je to první svědectví, které tady Ježíš připomíná. Potom tam připomíná svědectví znamení, která Ježíš udělal. To znamená o 36. verše, to můžeme vidět. Je to svědectví toho, co Ježíš dělal. Ježíš říká, svědectví, které mám já, je větší než Janovo. Skutky, jež mi otec svěřil, abych je vykonal. A tyhle ty skutky, které činím, svědčí o tom, že mě otec poslal. Tak tady bychom teď mohli vyjmenovat celou řadu skutků, které Ježíš udělal. Mohli bychom si klást otázku, co teda tak speciálního Ježíš dělal. Abychom si to zjednodušili, tak se budu držet jenom Janova evangelia. A co on dělal? Můžeme tam vidět 7 znamení. Velmi rychle proletím. Proměnil vodu ve víno, Jan 2. kapitola. Uzdravil nemocného chlapce, Jan 4. kapitola. Uzdravil ochrnutého, Jan 5. kapitola. Nasytil 5000 lidí, Jan 6. kapitola. Uzdravil slepého, Jan 9. kapitola. A potom asi největší znamení, které bylo vidět, to když vzkřísil mrtvého Lazara, 11. kapitola Jana. Těch znamení máme v Janově evangeliu celkem 7. To největší potom je na konci, a to, že Ježíš byl vzkříšen. Kdybychom si položili otázku, jaký to na ně mělo efekt, tak různý. Někteří uvěřili v Ježíše, někteří neuvěřili. Přestože to někteří viděli na vlastní oči, slyšeli Jana Křtitele, viděli tohleto, co Ježíš dělá, tak někteří se odmítli nechat takovým mocným svědectvím ovlivnit. A to nám ukazuje tu realitu i dneska, pokud nechceme věřit,
nic nás nepřesvědčí. Nic. Přesto Ježíš mluví o dalším typu svědectví. A říká, je verš 39, je to svědectví starého zákona. Říká, zkoumáte písma, říká Židům, a myslíte si, že v nich máte věčný život. A písma svědčí o mně. Takže písmo, tedy Bible, to taky bylo pro Židy vysoce ceněné. Studovali ho, pečlivě se ho učili nazpaměť. A přesto se některým stalo, že úplně minuli základní záměr. To se může stát. Čteme to, máme to před očima a úplně nám unikne hlavní záměr. A tady nám Ježíš odkrývá hlavní záměr. A písma svědčí o mně. Tedy jestliže někdo ze starého zákona potom neviděl z Židů, že to svědčí o Ježíši, tak přehlédl tu podstatu. A mohl umět nazpaměť 500 veršů. To je úplně jedno. Ale pokud minete ten hlavní cíl, je to škoda. Takže když o tom takhle Ježíš mluví, ukazuje to, že Bible může být podrobně studována. Dokonce může být i sektářskými vykladači vykládána a přesto nevést k víře v Ježíše. Je to praktické? No je to praktické prozření, které nám říká, jestli i v mém osobním čtení za těmi stránkami Bible neuvidím Ježíše, tak jsem jenom na půl cesty. Tak je to dobrý si číst Bible. Ale jestli v tom neuvidím Ježíše jako osobu, jako pána, jako zachránce, jako spasitele, tak jsem pořád na půli cesty. Na dobré cestě, to je jasné, ale pořád na půl cesty. Ježíš dokonce tam naznačuje takový důvod, proč se jim to nepodařilo, těm lidem. Říká, protože Boží slovo má přebývat v srdcích. Tak to říká v tom 38. verši. To byl jejich problém. Jeho slovo ve vás nezůstává. Takže důležitým momentem, praktickým momentem z dnešního dne pro každého z nás je, v nás má zůstávat Boží slovo. Jestli sem přijdeme, něco uslyšíme, s někým promluvíme a odejdeme a nezůstane nás Boží slovo, tak to bylo dobré setkání, ale je to na půli cesty. Potřebujeme, aby v nás zůstávalo Boží slovo. Takže mám pro vás takový úkol. Když dnes budete překračovat dveře archy ven, a teď je to těžký úkol, protože dneska ještě máme den rodiny, takže možná, že odpoledne strávíte venku, ale dobře, nemusíte to být na Prahu. Když budete odcházet z okolí archy, zkuste si říct, co z Božího slova ve mně zůstává. Co mi zůstává v srdci? Co mi zůstává v srdci? Zůstává mi v srdci Boží slovo, které mi ukazuje na Ježíše? Jak? Tak, to je to třetí svědectví, které máme, svědectví starého zákona, o kterém Ježíš mluví, a pojďme na to poslední, svědectví Boha Otce. To poslední svědectví, o kterém tam Ježíš mluví, je svědectví samotného Otce. Verš 37. A sám Otec, který mě poslal, říká Ježíš, vydal o mě svědectví. Tak ano, Ježíš je Božím obrazem a můžeme si klást otázku, co nám Ježíš tak jedinečného ukazuje o Otci, o Bohu. A myslím, že nepotřebujeme tady hledat žádný zase špek, něco speciálního. Stačí nám, když se podíváme o pár veršů dříve, například verše 22, 23, kde se dozvídáme možná takovou překvapivou věc, že Bůh Otec svěřil veškerý soud synovi.
To je jeden z těch aspektů otcova svědectví o synu. Takhle vysoko syn je, říká otec, protože on má v rukou soud. Takže jsou to jasná čtyři svědectví, která ukazují, kým je Ježíš. Svědectví Jana Křtitele, jo, potom jsme se zastavili u toho svědectví těch znamení, která Ježíš dělal, těch sedm znamení, která Ježíš dělal, svědectví starého zákona, svědectví písma a svědectví samotného Boha. A přesto, když se podíváme do 40. verše, vidíme, jak je také na to možné zareagovat. 40. verš Ježíš říká, ale vy nechcete přijít ke mně, abyste měli život. To je realita. Je možné na veškerou tu boží dobrotu reagovat tak, že nechci. A ukazuje to, že vlastně vládne spíše temnota. Boží světlo v Ježíši bylo odmítnuto. To je smutné. Je to realita i dnes. Lidé to nechtějí. Ježíšovi odpůrci Ježíše odmítají. Těžko by si mohli lidé stěžovat, že by nevěděli, neviděli, neslyšeli. Protože svědectví o Ježíši jim bylo dáno v plné míře. Kdo by mohl z nich zapomenout, z těch tehdejších současníků, na to, když mraky lidí chodili za Janem Křtitelem do pouště? Nechali se tam od něj křtít, vyznávali tam své hříchy. A přestože jim Jan Křtitel jasně řekl, kdo je Ježíš, že je větší než on, tak ho někteří odmítli. Odmítli život. Ano, mohli bychom skončit takhle pesimisticky, odmítnutí. No ale to bychom nemuseli být v Janově evangeliu, když Jan píše, tak ano, přiznává, jsou takoví, kteří odmítají. Na začátku Jan říká, je to Jan 1.11, Ježíš přichází do svého vlastního, ale jeho vlastního nepřijali. Ale Jan se nevzdává, píše evangelium s jasným záměrem a v závěru píše, ale toto vám píšu, všechno, to je 20. kapitola, 31. verš, abyste věřili, toto vám píšu, abyste věřili, že Ježíš je Kristus, Syn Boží, abyste věřící měli život v jeho jménu. Takže ano, je možné zareagovat, že odmítnu, ale je možné zareagovat, a k tomu vás pozbuzuju, na tom skutečně záleží, je možné ho přijmout. Žít s ním. To vlastně říká Jan a pozbuzuje nás k tomu, protože říká, těm pak, to je Jan 1.12, těm pak ti lidé, kteří ho přijali a věří v jeho jméno, dal moc stát se božími dětmi. Takže prosím tě, věř, důvěřuj Ježíši, třeba i v době bolesti, v době, kdy to je těžké. Vždyť proto Ježíš přišel, aby nás přitáhl k sobě, abychom mohli být dětmi milujícího Boha. Milujícího Boha, který byl od vždycky milující, sám v sobě, ve třech osobách Boží Trojice. Sám sebe dává v Ježíši, abychom my mohli žít. No, byl bych rád, abychom se i za tohleto zvaní Ježíše do té naší situace, vyznávání důvěry v Ježíše, bychom to mohli třeba i teď Ježíši říkat, když se budeme modlit.